Sešli jsme se zde tento krásný den, aby jsme oslavili začátek vlastně manželství zde přítomného Zdeňka a Šárky. Vzpomínky mě vedou do roku 2015, do léta, kdy jsme Zdeněk, Šárka a já jeli na letní tábor, kde jsme byli jako táborový vedoucí. A byla tam jedna táborová hra, v rámci které jsme samozřejmě museli připravovat pro děti různé věci a tak dále. A jeden z podúkolů pro nás vedoucí bylo, že jsme museli nastříhat krabice mléka, tak, aby prostě jsme toho rozlili co nejmíň a měli jsme dostatek mléka pro všechny děti. No a když jsem se podíval na to srovnání, jak krabice stříhala Šárka a já, tak mi došlo, že jsem něco dělal špatně celý můj život a trošku jsem se zastyděl. Ale, a teď to přijde, Šárka nejenom, že se mi nevysmála, jak před dětmi, tak před Zdeninem, což cením obzvlášť, tak mi ukázala vlastně, jak na to. A já do dneška stříhám krabice úplně skvěle a myslím si, že kapku mléka jsem jako od té doby nevylil. Říkám si, že když mě za tak krátkou dobu naučila, nebo spíš přeučila tento zlozvyk, tak si nedovedu představit, co jsem udělala se Zdeníkem za 8 let. Vážení snoubenci, vzhledem k tomu, že vám nejsou známy překážky, které by bránily uzavřít manželství, táži se vás, ženichu, pane Zdeňku Dorazile, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Šárkou Svobodovou. Ano. Zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Zdeňkem Dorazilem. Ano. Váha, váha. To máš střídavek?
a pomocí čarové lžičky alkohol zkonzumujte. Come on, we got all that we need. Gonna make some noise while I am young and free. The sky is open, the stars are up. We got each other, and that's enough. Just feel elated, everyone should. Let's show the world.